Máme za sebou tretí úspešný ročník Challenge Labu. A tento rok sme sa dívali na to, ako dostať lokálne potraviny od farmárov ku spotrebiteľom. Zapojili sme širokú škálu stakeholderov, neziskový sektor, vysoké školy, ale aj kraj a širokú verejnosť. Výzva znela Farm to Fork stratégia od vidly po vidličku aplikovať lokálne, to znamená na Jihomoravský kraj. 5 tímov malo 1 mesiac popasovať sa s touto výzvou a nájsť čo najlepšie inovatívne riešenie. Já v první řadě moc děkuji všem týmům, že se tohoto projektu, tohoto Challenge Labu zúčastnili. Za ten měsíc, co jsme měli možnost je poznat a průběžně sledovat ten jejich vývoj, tak se rozhodně všichni posunuli o značný kus dopředu. Teďka vlastně mým úkolem, potažmo úkolem Jihomoravského kraje, bude právě ty projekty, které oni představili, udělat maximum pro to, aby jsme je přetavili do té reality. Všechny ty projekty, které byly představeny, tak každý byl svým způsobem unikátní a velice inspirativní. Za mě by bylo nejlepší, kdyby se všechny ty projekty spojily do jednoho velkého a tím pádem by tam vlastně bylo od všech to nejlepší. Tak já jsem se přihlásila proto, že zemědělství je pro mě úplně srdcová záležitost. Já jsem se přihlásila, protože mě to téma zajímá. Ráda podpořím místní farmáře a byla jsem ráda, že se můžu zúčastnit projektu, kde se můžu i aktivně podílet na vymýšlení nějakého řešení. Já jsem se přihlásila, protože jsem začínající farmář a zajímal mě ten komplexní pohled na ty dodavatelské řetězce. Ta práce nás strašně bavila, i vlastně ta konzultace s těmi mentory, protože nám dávali cenné rady. Ale chtěl jsem nějak přispět rozvoji toho lokálního podnikání a byl jsem zvědavý, jak to tady bude. A tady ta výzva byla možnost, jak to rozvinout někam dál nebo najít nějakou výzvu inovací. Vlastně můj kamarád mi řekl Challenge Labu a díky tomu jsem poznal super lidi a jsem rád, že jsem se zúčastnil a poznal všechny i tým a bylo to fajn.